jsem tlustý. Kdybyste mě viděli, věděli byste to. Takhle vám to musím říct. No, říkám to jen proto, abyste si nemysleli, že nějak zvlášť miluju maratony. Přesto vám ale o jednom maratonu budu teď vyprávět. Je to ten slavný maraton v Bostonu. Maraton, který změnil ledacos v sociálních sítích. Bostonský maraton byl velice zajímavý. Ukázalo se v něm, že informace se dokážou šířit velmi rychle prostřednictvím sociálních sítí, že DAF dokáže mnohé a že se taky dokáže šeredně mýlit. A konec konců potvrdil, že žijeme v době, kdy fotografie jsou víc než slova. Tohle je tweet, který byl oficiálně puštěn ve chvíli, kdy doběhl vítěz celého maratonu. V tu chvíli se na trati ještě nic nedělo. Vidíte nějakých 136 retweetů a 17 favorites. O 8.50 evropského času však došlo k explozi. A tohle je tweet, který byl publikován několik sekund doslova po prvním výbuchu. Jeho autor uvedl do pohybu celou mašinérii. O několik minut později byl retweetován editorem jednoho ze zpravodajství a o 6 minut později ho přinesla první velká média, konkrétně Reuters US News. Nejpozději v tuhle chvíli, se po světě začala celá informace šířit jako lavina. Zajímavé je, že lokálním médiím trvalo vlastně o něco déle než velkým agenturám, než začali referovat na svých Twitter účtech o tom, co se děje. Respektive o pár minut. Tohle je tweet 9.01 našeho času, čili 11 minut po katastrofě. Je to účet Boston Com News a uvidíme, že sehrál svoji roli i pro český Twitter. Události v Bostonu potvrdily to, co už delší dobu všichni víme, že pokud jde o náhlé katastrofy, první informace získáváme od občanů prostřednictvím sociálních sítí. Pak je následují sítě, jako je Instagram, a teprve později se přidávají velké zpravodajské servery. V čase roste počet lidí, kteří byli osloveni, a roste počet informací. Přesto teď první informace získáváme od obyčejných lidí. Zhruba 12 minut po výbuchu se v Čechách nebo v českém Twitterosféře objevují první tweety českých uživatelů. Tohle je uživatel Zajuch, který retweetoval boston.com zhruba minutu potom, co se na něm objevil tweet o explozích. Následovala série retweetů a přibližně o 20 minut později po výbuchu se objeví první tweet češtině, který ovšem vede na americký zpravodajský server. Necelou minutu po tomto tweetu nebo minutu po tomto tweetu jsme svědky prvních vtipů na adresu bostonského maratonu. Nejsou nějak originální, ale dokazují, že nám humor nechybí ani v těchto okamžicích. Co mezi tím dělali česká média? Je to zajímavé se koukat. Pokud mě paměť neklame, první článek na iDnesu se objevil ve 21.24. To znamená skoro 40 minut, nebo skoro 50 minut po 40 minut po výbuchu. Na Twitteru to bylo 21.30 mimořádné zprávy, respektive 21.29, 21.30 české noviny. Pak už se spustila informační lavina, pokud jde o online média. Média klasická byly v zajetí jiných problémů. Ku příkladu televize Nova ještě 21.31 na své homepage informovala o velkém testu Paštik. Kdybyste chtěli vědět, které jsou nejlepší, v té době jste měli možnost se podívat. V tuhle chvíli věděli uživatelé sociální sítě Twitter o situaci ve Spojených státech víc, než věděli čtenáři zpravodajských serverů nebo posluchači televizních stanic. 21.43 se objevily první kritické pozice. Informace na Twitteru jsou nekvalitní. Proč si to neříct? Byly to jenom kvanta fotek a tweetů. Nic víc. Miloš Čermák postrádá seriózní informace. Ku podivu pro bostonskou policii ty seriózní informace byly právě ty tweety a fotky, hlavně fotky. Fotky, videa, všechny audiovizuální materiál. Požádala občany o to, aby jí to posílali a začala svou standardní policejní práci. Začala se zabývat tím, kdo se na fotkách chová jinak, než by se měl. Stejnou cestou se ovšem vydal i server 4chan a jeho příznivci. Tady vidíte ukázku z crowdsourcingu, kdy se občané po celých Spojených státech snažili najít lidi, kteří se v davu chovají atypicky. V jejich síti uvázlo přes 10 podezřelých. Mimochodem, jedním z nich byl i jeden z atentátníků, které později označila policie. Bohužel, dav se někdy taky mýlí.
Jako v případě, když špatně odposlechy jmén na podezřelých z policejních skenerů, z policejních vysílaček, a rozšířili informace, že Sunil Tripathi je terorista. Sunil Tripathi už byl měsíc pohřešován a jeho rodina dostala, myslím, další nepříjemnou ránu. Nakonec ale crowdsourcing vyhrál. Policie prostě tak dlouho sledovala všechny ty záznamy, než vytipovala lidi, kteří se skutečně chovají podezřele a jinak. A pak už pro ně šla. Jenže tou dobou byla pod takovou kontrolou sociálních sítí, že si musela stěžovat prostřednictvím svých vysílaček, že prakticky všechny informace jsou okamžitě vysílány na internet. Výsledek byl, že požádala lidi na Twitteru, aby přestali tweetovat o tom, kde se teďka policejní jednotky nacházejí, aby nepomáhali teroristům v jejich úniku. Žijeme v době, která nepřetržitě sebe popisuje to, co dělá, ale má to i svá úskalí. Obrazy, které produkujeme, často lžou. Tohle je obraz NBC News, který má porovnávat dvě situace, dvě volby papeže a má ilustrovat, jak se změnila doba. Ta fotka nahoře lže, je z pohřbu papeže, nikoli z jeho zvolení. Ale působí impresivně, ne? Žijeme v době, kdy se rozdíly mezi obrazem a realitou setřely. Přesto ale chápeme možná přítomnost víc. To, co bude důležité, bude důvěra v informace a v ty, které je přinášejí. A čas se krátí. Děkuju.